Čus lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u dalšího videa ze hry Fortnite Battle Royale. A dámy a pánové, máme tady Season 5, spoustu nových věcí, je tahle sezona ještě víc nadupaná než ta předchozí. Máme tady auta, máme tady porty, máme tady nový místa na mapě, máme tady nový challenge, máme tady nový skiny a my se na to jdeme rovnou podívat. Máme tady Season 5, jo, Battle Pass, já už mám teda tier 34, protože jsem partnerem Epic Games, tak jsem dostal teda Battle Pass a jdeme se podívat na ty skiny. Máme tady tenhle Huntress skin, vikingský, ten vypadá hustě. Potom Drift, opět skin, který se postupem času XP, takže se tady rovnou podíváme, jak to vypadá. Vypadá hodně dobře, jako všechny skiny, které jsou tady, nebo většina skinů, které jsou tady, jo. Vypadá hodně epický, když ho máte navaxovaný, jo. Hodně hustě vypadá. No nic, jdeme dál. Dále tady máme jakoby dub. A přitom je to úklona, takže OK. Máme tady novou věc, většinou máte tance. A teď tady máte takový toy věci. A to je, že prostě to použijete a něco se stane. Takže tady třeba hodíte basketbalový míč, jo. Dále tady máme krumpáček, pád hezký, redline skin, který mi přijde nejhnusnější z celého Battle Passu, jo, golfový míček, your awesome dance, který je jakože docela nic moc, ale už konečně mají nějaký emoce v tváři, jo, protože když tancuje, tak vidíte, že má ta postava nějaké emoce. Jo, a to u některých tanců v předchozích seasonech nebylo. Dále, pool party baťužek, který je strašně hezký a máte ho navíc ve free battle passu, takže to je v pohodě. Dále, 2 plus 2 is 4, pohodička, hezký, balónek. Sunstrider, druhý nejhnusnější skin podle mě, ale vám se třeba může líbit, protože jako ze zadu ten skin vypadá dobře, jakože, to se nebudeme ojebávat, to vypadá dobře. Dále, štít, strašně hezký, jo, další pad, ultra hezký, další míček hezký, swipe it. Celkem nic moc dance, ale je to od toho youtubera, který udělal Orange Justice. Nevím, jak se jmenuje, ale je to takový youtuber, který má brýle a tancuje náhodně na ulicích a má k tomu vždycky nějakou hudbu a tak tohle je jeho dance opět. No nic, dáme tady, dále tady máme Sledgehammer skin, hezký skin, líbí se mi, jo, glider, splashdown skin, hezký. Já jsem tady minul na začátku tenhle ten glider, který se mi sakra hodně líbí. Jo, a to je vikingská loď. To vypadá hodně hezky, vypadá hodně hezky. Dále nějakou vyšetřovatelku, nic moc podle mě. Dále Breakdown Dance, ten se mi jakože líbí. Ten se mi jakože dost líbí, jo. A nakonec tady máme Ragnarok skin, dámy a pánové. Nejhezčí skin z celého Fortniteu, podle mě. Je tady ten Ragnarok prostě. Ten vypadá strašně epicky. Jelikož jsem fanouškem WoWka, tak mi to strašně připomíná ty vikingy, nebo spíš ty enemáky, kteří prostě byli ve WoWku v Legionu. Jo, a to vypadá strašně hezky tenhle skin. A i když ho máte jakoby základní, tak vypadá dobře. Jo, strašně hezký skin. Strašně nadupaná je tahle season, mnohem víc než ta předchozí. A my se nyní na ní půjdeme s mými kamarády podívat. Řeknu vám story time, ne? To jako, táta mi kdysi kupoval na Battle.netu nějakou hru, jo. Myslím si, že Heroes of the Storm, jako tu Alfu mi kupoval, abych to mohl hrát, ne, jako, za vysvědčení. No jo, a on jak to kupoval, tak on tam měl uložený platební údaje, ne. Ale to já jsem nevěděl, to já jsem nevěděl. A tak jsem začal hrát prostě WoWko, jo, jsem si kupoval přes PlaySafeku, jsem si tam koupil ten herní čas, jo, pohoda. A teďka prostě jsem si jenom tak zase nešel do shopu a jakože si zkusím něco koupit, ne, jenom tak. A najednou prostě koupím, a ono to šlo koupit, ne, tak úplně, ty jo, já jsem tu hru hacknul, ne. Jo, mě jdou kupovat věci úplně zdarma. A přitom jsem věděl, že tata tam měl udalžený plativní údaj. Takže jsem si takhle nakoupil mounty a různé další blbosti, jo. Do Hearthstoneu kartičky a tak, ne. No a pak najednou jsem přišel na to, ty jo, a nemohli tam zůstat uložený tátovi plativní údaje? No. Pak na to táta přišel. A pohoda, žádný průšvih z toho nebyl velký. Mám týpka v baráku. Nic, že kapesný mi z toho strhne. Takže jsi koupil, vole, mounty za pár. Takže jsi si koupil mounty za tisícovku asi a... A pohoda. A pohoda, no. Pane hráč, co tu máte? Ale tak to jsme dva, které se tohle stalo. Jo, to by se to stalo taky? A mi se stalo z mobilu. Já jsem, když jsem byl malej, tak jsem na mobilu měl kam nějakou hru. A... chtěl jsem si jich stáhnout víc. Stával jsem si různý píčoviny, jako jsem si píčoviny v té hře přímo a tak, musím pít velu. A pak mamka, že ty vole, mě prostě nějak jakože ne, jakože mě nějak jediný pocit, že prostě VTF, že jí dobře strápení ze skarty. Tak se na to potom nějak šla podívat, kámo, a zjistila, že jí to stralo třeba 10 000.
tak já říkám oh. Oh oh, potřebuji pomoc. Že... Pomohl jsem ti. Ne, ještě tady jeden. Pomohl jsem. Proč ne, zabij ho. Střílím. Killím. Nepomohlo. Hezky, hezky, hezky. Zachránil jsem tě. Díky, díky, díky. Se tady pokusím přežít nějak. Dobrá práce, kamaráde. A to bych chci zvedit, díky expert. Ten ten jenom to smiley face. To je fakt paráda. Vaše help. Je to na tý gasovi, mě healuje ten expert. Ok, já skáču do píče dolů. Jdi mu pomoct, jdi mu pomoct, já hnedka tam, já tam hnedka jdu. Já to kryl z věže, tady všechno je střílen. Okay, jde. Jde. Náboje, tady jsem, dole. No, je dole, expere. Ne, dole, vedle šatřené. Aaa, já si zabíš týpka. Podle mě? To se nevajbovat já. No já jo, ale. Revivací vikinga žena. Jo no. Viděl jste, medic! Oni jsou na hradě, ale... Nad váma má hlavu, uprostřed. Tý na hradě? To je ta velká budova uprostřed. Jo, chápu. Castle se tomu říká. Jinouře? Jo, open roof jo, myslíš, nebo... No to prostě obří nejvyšší. No, tam kam jde teďka. On spadl dovnitř tady rozestavený budovy dolů. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Rozestavený budovy, jo. Pode mnou? Já vidím, vidím. Je pod váma, je pod váma. Hlavu dostal, má málo ten týpek. Má fakt málo, dostal má hlavu. Má málo jak hovno, vole, já jsem mu dal ještě ráno. Už to pošnul ven, už je u pressure. To je normálně nahý ten týpek. Já mnou dorím patře, teď. Hezky. No konečně final eliminate. Konečně to. Mají náboje do brokovnice, případně nějakou brokovnici. Já ti můžu dát náboje do brokovnice, no, a tady taktikálku jsem ti hodil. Když tak. Dá se s těma pistolkama střílet na dálku, s těma dual? Jo. Jo, jsou dobrý. Tak jo, tak já se vezmu. Campfire mám, hoši, tak ho použijem, nebo ne? Vydečný, když používám ty. Jo, vy máte totiž půl. Vy jste na tom docela v pohodičce, no. Je jenom náboj do tý brokovnice. Už jenom vidím ty komentáře. Experta ti dám ten, já ti dám shieldy mini. Pojď se mnou. Náboj do brokovnice. Já ti já tady hodím. Jo, náboj do broky tady máte. Já to hledám. Tak. Aha. No to, kdo smíš hodit, se hodil. Díky prožera. A. Co díky prožera? A to ono. Jako už vidím ty komentáře. Shotkere, ty se necháváš zase tahat, rííííí. Přestaň natočet Fortnite, vůbec ti to nejde. 251? Ty se... Čekaj, musím si vytáhnout kábel. 40, 37... Za tím kopcem prostě. Já jdu za tým, já jsem nahoru, on má lepší rozhled. Jo, já jsem nalevo. 210. Obíhají nás z levé strany. Z levé strany na tom kopci, jakože jo. Už jsou pod kopcem, už jsou u Big Benu. Big Benu? Ok. Jo. Tak já jdu na open roof, tam o tom, co se bude... Oni padají u nás? Jsou všichni dead? Oni se všichni zabili na pád, to jsou taky žebráci. Fakt? Jo. Ještě není, že je u tebe, nad tebou, open roof. Hej, na open roof, co no, vím. A kde je? Na ty open roof jde, vole? U mě. Tam, vole. Zahy ty. Zače, já ho zabiju. No. Počkej, ale tam umřeli tři, u tebe umřel jeden, to musí být jiný týme. To musel být jiný tým tady tohle, a umřel jeden, no. To ještě, jak to tam luxuje. Jo, no. Chce za někdo zlatou tu heavinu? Teda zlatou. Heavy zlatou? Ne, heavinou ne. Zlatou termalku. Tak to nic. No fialovou stočíme to. No jsem nic už tečo nenašel, co je ten campfire. Chce tady do campfire? Ne, já mám. Je granatomet tady byl nahoře. U expireda, jestli chce. Já nechci. Pro jistotu. Tak asi bychom... Jsou z té strany, kde nejmenší šance, že někdo půjde, pač to je vole konec zóny. No to je pravda, že jo, potom ať přicházeli právě. A já jsem tam toho týpka nahoře jenom naknul, takže někde ještě musí být živý. My jsme jako. Dedl heavinu, že? Shotgun, za modrou pumpu. Modrou pumpu, jo, tak to jo. Ne, modrou pumpu ne, tak to dá, sorry. Jako taktikálku jo, ale pumpu ne. Taktikálku mám taky, no, ale... Běžíme do zóny? A co za taktikálku modrou? Kdyby jsi měl modrou taktikálku, tak jo, ale jak to, že? Jo, máš? Tak hoď. A nice, fakt má. Já jsem myslel, že... že jenom ojebává, ne? A mě bych jako běžet asi, no. A modrou, asi modrou kelku právě. Jako kdybyste chtěli nabít do M-ky, tak jich mám docela dost, ale mám rád, že vy jich máte taky dost. Jo, no, mám 450. Víme nějaký náboje. Jo, no, tady. To se, no, okej. Prosím.
Easy. No prosím. Prosím. No tak to je nejhorší, prosím, co jsem říkal. Co to je za zvuk? Co to je za zvuk? Auto. Auto. Auto, to ano. Zprava. Utíká se. Jo no. Čumě jako zajedou. Má hit. Má hit. Já úplně někdo stří sniper. Ze zadu ne, od někud. Jde. Tu metky, jestli někdo chce. Já potřebuju spíš materiály. Já vezmu ten metky sebou, jo? Já taky potřebuju materiály, já nemám vůbec to. Nic. Tam neměl nic, on měl asi 100 dřeva. Za náma. Jo, ty boudy je. Dostal hit? Hezky, hezky ty. A tady už někdo na kopce je asi. Ty já jsem ho nezabil. Nezabil, zabil ho ten Storma, no. Já jsem ho střelil. Ty jsi střelil asi potom taky a on asi umřel na zónu, no. Oni jsou na kopci? Nebo je tam někdo prožil? No, ne, jenom je to vystavený, ale nikdo tu není. Materiály máte co, hoši? Nemám. Ty krásně. Já mám dohromady asi 500. Já mám, takže pohoda. My jsme docela chudí. Já mám 140 dohromady. Ale ho se vystaví na věži, hodně typku. Je to pak džungle, kámo. Já ani stovku nemám. Mě se to strašně líbí, kámo. Jako ta džungle se mi taky líbí. Ty fighty, okej. Já bych to chtěl launchpad, kámo. Hele, northeast, já mám launchpad. Jaká hlava, kámo. Northeast. Kámo, oni se tam fightí dva skody. Jo, vidím, no. Jdeme tam? Já jo. Já taky, ale nemám materiál, takže je to na vás, to stavění. Na mě je střelba, já jsem pistolník, vole. Jak vínko. Pistolník mastersky. Myslím tady ještě nějaký materiál, když tak natěžím. Má asi tak milion hitů. Ok. Tak pojďte hoši, musíme je dát. Tu na ně. Teď už tu stovku materiálu mám, teď to už na jedny schody aspoň vystačí. Má hlavu, má hit. No play, díky, kusy. Co, Tiges pokryl? V pohodě. Tiges to kryl tam ze zhorečka, ne? Ze zhorečka. Jeden vás pušuje. Druhý je hned za ním. Ono se to nedá střílet, sraky. Sračka. Dostal hit? Ty krávo, já nevím. To je tak na hovno ta pumpa s tím. Tady je. Kde tady? Aha. Já musím se na taktikalku, tak kde je to snad. Protože ty chceš tu taktika, chceš teda tu vyměnit, zase tu heavy, to? Na to, na dusty depot, tu sniper. Ok. To je druhá heavy, no? Dvě heavy se nedá střídat, že? Ne. No. Au, trefil mě. Kámo, vole, stop it. Get some help. Stop it, get some help. North jeden. Tak pojebali, já úplně tu nejnaběhnu a ty vole. Jo, zprava, vidíš ho? Skočil dolů, skočil dolů. Spadnu do ty díry. Já vím, no, viděl jsem. To úplně osrali. Ty jdeš furt to kryje ze zhora, ty myslím jak nějaký komando úplný. Sniper. Nemáš ty pistolky pořád? Ne, já jsem to tam zahodil. No. Já jsem je vyměnil za MC teda jako. Já chci radši jenom trošku pistolky. V tom lese dole. V lese, no, tak to bude po... Já nemůžu střílet skrz ty stromy, když je vidím. I když je vidíš? No jasný, to tak aspoň je vidíš, jo. Už jsou uprostřed, tam compoundu. No, už tam běžím. Nadu taky. Taky. Compound to je jako ten prostředek. Compound! Tutru. Nějakou akční hudbu by to chtěl. Pokud tohle uslyším během toho, co budu editovat, tak tam editnu. Nějakou... Ale to je hustá zona, podívejte se, jak počkej, to vyšlo. Hej, to vypadá strašně hezky tady. Vypadá jak hezky. To je místo já toho, jsem auto tady... Kámo, místo toho, jak tady normálně přistálte. To je kámo strom. Já vidím borca. Kámo, víš, co mi tohle připomnělo? To je set. No. Jsme oprně nám 4 lidi, jo? Jurský svět mi to připomnělo. Jurský park, tak no. Tak to připomínalo. Jurský ta hra byla hrozně nudná, asi tak po 2 hodinách. Jurský svět? Hej, nejdeme k tomu dropu, co je na 134 nahoře? Prašek k němu za chvilku půjde. No, já jdu borcu. Máte někdo ještě rakety? Já určitě mám nějaký, jak jsem luxoval, tak určitě. No, 8 jich mám, hele. Hej, já dám campfire, pojďte ke mně, já dám campfire. Drač. Aha, tak nejdu. Týke si jdeš zase s náma, nebo? No, tady jsem zakempený dobře. Ok, tak. Já vidím 360. Bači, my tady zabijeme toho jednoho jenom, ok? Já ho zabiju. To označený, hej, označený. Pojďte to, pojďte ke mně, já mám campfire, okay. Já mám tam campfire. Tady. Okay. Tady dáme. Tady já útočko ještě. Jsou tam tři u sebe. Ty rakety. Aha, tak byste dali oba dva, jo. Má hejdu 35. Rakety! Já hodím. Čekaj, já tady vezmu ještě toto. Máš je tady. Luxe! Máš je tam.
Obchází vás. Tady máš ještě další rakety. Dovodkať mají. To na žlutý, máš tam ten, vole, beacon jak svině. To je normálně, to je spotter, spotter Tiges. Marker. Spotnice Tiges? Spotnice Tiges, hej, mám ten launchpad. Aha, tak to máš tady. Ty kokot, jumppad, to sorry. To tam letělo, vole, hned kolem hlavy. Jeden má hit ze snipy. Jo, Pressure se toho nebojí. Už ten kretem se zastavuje, jak nečí žebráč všecko. Já mám strašně srdý brokovnice. Oni mají bazuky, bacha. Jsou hrozně jako fajti. Taky rám. Pressure u tebe. No, jeden. Jako zlo? Pressure? Poslední, poslední. Joj, tak tohle bylo jak epický, ten slow motion. To je jak hustý, dámy a pánové. To je content na video tohle, pro Pressure má hodně hápek, jak vidím. Bombička, ty jo.